Tak. Ahoj, bouráci a babovky. Zdravím všechny, moje jméno je Honza a já vás vítám u prvního dílu ze hry Train Simulator 2017. My se dneska projedeme po trati 292 s osobním vlakem, nebo respektive s osobním vlakem 3613. Včera máme Bardotku 749.264.8. Já jsem byl si dát paní průvodčí kafe, tak se mrkneme na soupravu. Bardotku všichni známe, máme vůz B249 a BDS, a to z jednoho prostého důvodu. Normálně tady zatahují BD a BDTEE, ale je zima, přitom jsme v horském terénu. Začínají za chvilku jarní prázdniny a je víkend, tak lidi budou určitě vyražet někam na hory. Lokomotivu jsem přebíral po kolegovi. A jelikož tady je výluka, tak budeme čekat na autobusy na hradní dopravy. Vezeme si už dovnitř. A už jak to všichni známe, odemkneme si Bertu. Zapneme baterky. Nahodíme polohu diesel. Odbrzdíme brzdič a budeme držet očko. Přitom si odbrzdíme ruční brzdu. Necháme lidi vlez už dovnitř, protože už tady nějací čekají. Počkáme, než se nám motor nahodí. Tak, je to tady. Zapneme si defibrilátor, odbrzdíme a zabrzdíme ruční brzdu, zapneme tam topení, jakož to asi nebude venku zrovna nic teplého, dneska jsou minus 30, minus 2, ale i tak, tak. Mrkneme se teda na tu naši soupravu, pojedeme z Hanušovic přes Jindřichov na Moravě až do Brané. Ta trať ještě pokračuje dál do Ramzové, ale není tam ještě hotová krajina úplně a bylo by asi blbost tam teďko jet, když budeme třeba potom tam někdy v budoucnu pojedeme znova a bylo by to takové celkem o ničem tam jezdit, když tam není hotová krajina a potom znova, když tam teda krajina hotová bude. Jinak ve skutečnosti tady zatahujou brejlovci, jelikož ještě nejsou hotové kabiny do brejlovců, tak jedem tady s Bertou, které tady jezdili, myslím, že aktuálně k té trati, která tady je v tom roce 2008, jak to chtěl autor. A to tady tehdy vlastně jezdili Berty 831. Dneska už je ta trať modernizovaná, my tady ještě pojedeme po tom starém úseku, kde to háže, skáče, hopsa. Máme pravidelný odjezd 16.54, ale tím, že je výluka, tak budeme ještě čekat, než dorazí lidi, ale jelikož myslím, že už tady všichni budou, tak budeme moci vyrazit. Vlezeme si dovnitř. Stáhneme okýnko, můžeme zařadit, rožnou světla, to jsme zapomněli úplně. Tak. Jak nejvyšší rychlost tady je 50 km za hodinu, což je docela mazec, taková vyhlídková trasa to je, ale proč by ne. Tak, máme 54, to znamená odjezd. Ještě tady máme nějaký lidi, co tady čekají, tak ať jim neodjedem. Dal jsem si kávu, paní průvodčí tam ji uvařila. Takže mě je celkem teplo teďkom, doufám, že lidem bude taky, až se tam rozprodí to topení. Tak pískaj na ně. Ježišmarja, vy ještě pořád chodíte. Tak
špatné. Tak ale už jsme na... Jedem. Povolíme lokomotivní. Pojďme tam první stupeň. Zavřeme okno jednotarinného huláka. Tak, tady v okolí trati je 40. Už tady vypneme tu F3. Příští zastávka je Potučník. Jinak této trati 292, co se označuje vlastně jako trať Šumperk-Krnov. A vlastně tu péážní trať úzko shodnou do Glucholas. A je nazývaná v podstatě pražským Semmering, nebo pražským, ježišmarja, co to kecám, slezským Semmeringem. Když by tak v Praze měl nějaký Semmering, že jo. A dokonce ve stanici Horní Lipová, kde my bohužel nepojedeme, protože tam to ještě není hotový, je muzeum toho slezského Semmeringu. No, tady máme kargouše na odpočinku, bude se taky za chvilku vyjíždět. Čuník tady chrochtá. Pískneme na pana vejhybkáře. No jo, tady to bude házet o 107. Tak, tady jsme u 40 a u prvního asi ze 10 milionů pískačku. Tady sedí lidi venku, jo. Jo, ono to je asi nějaká skupinka mladých, co tady sedí. Já už si odložím ten jízdní řád, protože ten nám asi bude aktuálně k ničemu. No. Vidíte, a zase mi to ten kolega nechal mimo tu. Tak, dobrý. Se potom dívím, co to tady tak brže. A pak už to víme všichni, že jo. Tady asi 1000 mostů. Jinak můžete si všimnout, že na navěsní opakovači nejsou žádné znaky a to je z toho prostého důvodu, že přenos signálu je pouze ve stanici Jindřichov na Moravě. Ovšem, nevím, jestli mám něco špatně nainstalované nebo kde jsem prostě udělal chybu. Zkrátka dobře, nejde to tam. Takže jedeme vlastně celou dobu bez přenosu signálu. Takže tlačítko kardiostimulátor bude mačkat pořád. No. Dnes by měla čekat už 50 v podstatě, my už by tam měli být za to 50, je tady. A ne, 40 ještě. Další pískáček. Jo jo. Sněhu tady je ale hodně teda. Sněhu tady je požehnaně. A asi nebudu ani rozsvěcovat budíky. Sice je skoro 5 hodin, ale dneska už to je to lepší. Není jak to bylo v prosinci, v listopadu, kdy to bylo fakt jako krátký. A byla brzo tma. Tady někdo vidím, že ekologicky topí. No, to neuvidíme. Tak, tady máme sklonovník. Se stoupáním. Tady prostě do té brané se jede pořád nahoru z brané, to už člověk pořádem drží brzdu, protože tady už máme 50, tak na to. Budeme tady šetřit Bertu. No, moc pěkná zima. Teda tady bylo minus 13. Takže, nějaký lagy tady. Taký zelený, zelená oktávka nás předjíždí tady. Tak. No jo, dneska to je ideální počasí na sjezdovky, na lyžování a snowboardění a saňkování, bobování a všechny
zimní kratochvíle. No, předpokládám, že všechny ty auta jedou do tady nějakého přilehlého ski areálu. Jenomže teď je stejně všechny předjedeme. Tady pískrem. Jo, tady jsou všechny barvy duhy malem. Zelená, žlutá, červená, všechno to jsou oktavky. No jo, česká produkce. Jinak tohle trať je fakt jako super udělaná, prostě to klobouk dolů. Tady se fakt jako tvůrci, co mají radí tvoření krajina a všelijaké takové ty drobné detaily si tady přijdou na své, protože tady je opravdu paráda. No, nás už tady vítá cedule zastávky Potučník, kde zastavujeme, jak jinak, osobní vlak. Tady pořádně do kopce. Tady člověk lítá mezi dvojkou, trojkou, maximálně tím čtvrtým stupněm, ale víc ani ťuk. Tak, už tam hodíme. No, pěkně se to seká teda. Tam hodíme nějaký zhoubky. Pískem tady, ale tady někdo dělá oheň, jo. A to jsou hustí teda. A to pustíme. Ti jsou teda hustí jako tvaroch. A dáme tam se nějaký. A se pustíme. Akorát dojedem tady, nebudeme mě nic spěchat. Vím, že to nastupiště není nějak ošetřený, tam bude asi nějaký led, tak ať tam někdo neskouzne. Tak, už to tam necháme. Šup ho tam. Tak. Dobře, okno. Ježiš, tam je zima. Fuj. Neumrzne hlava, než tam ti lidi nalezou. No tak. 17:00. Máme tady být před minutou. Ale tak v takovém počasí to. Vůbec nebudeme hrotit. No, konečně, tak pískneme, povolíme, dáme první stupeň, zavřeme okno, ježiš, to je kosa, fuj. Zima je super, ale z okna, to už říkali naši pradědečkové a třetí. Žádný vůz nikde. No tak tam dáme další. Tady si milovníci pískání, houkání, troubení na trumpety užijou své, protože tady fakt je písačku požehnání, tady bych fakt chtěl bydlet. Jako na šocení super trať. Tady je místa má fakt jako rovinky, třeba jako jeden tady. Ale není tady zase tak hustý provoz, no, že by si tady člověk nachytal třeba několik různých vlaků, nebo respektive různých typů vlaků od rychlíku po nějaké expresi, až nějaké, ježišmarja, tady se natříská, ještě, že se nemám nic ostrého v ruce. No, ale tak jako. No, už jsem si myslel, že se něco potentovalo. Ale dobrý.
No, tady běžíme do krásného lesa. Protože šilničáři tady se trošku činili, že tady je cesta odhrnutá, tak je to paráda. Asi dneska mít volno, tak si vyrazím na snowboard, ale jak si říká, nejkrásnější pohled je pohled z vlaku, takže to mluví za vše. Stáváme třetí stupeň. Jop. No, pěkně to tu háže. Jinak natáčet určitě budu z dalších tratí. I do Train Simulator 2017, i do Open Rails, ježišmarja. To tříská tady. Tak i do Train Simulatoru, respektive do MSTS, protože to mě taky hodně baví. A možná, že se jednou dočkáme i toho, že taková kvanta a tratí a vlaku a souprava všeho bude i do 2017. Protože i to málo, co tady teďkom je opravdu stojí za to, jako autorům patří obrovská poklona tady za to. Tohle je prostě trať a jednotlivé ty vozy, ty lokomotivy a všechny, to je úplně radost mět. No, tady další troubítko. No. Maria, chvilku člověk koukne jinam a už ta rychlost je pryč. Na přejezdu nikdo, tak je to dobrý. No, tady už máme sklonovní na stoupání tratě. Předvěst pro volno. A za chvíli budeme mít 40 a budeme vyjíždět do stanice Jindřichov na Moravě. Takže už to nebudem přehánět, ať fakt tam dojedem tomu 40. Nerad bych se tam vlítnul nějak přehnaně rychle. Tady už máme předvěst, respektive výstrahu. Krásně, krásně. Tak to zhodíme. No. Krása, krása. Jo, Jindřichov na Moravě, místní fabrika. Má nějaký stany, nějaký palety. Tady se pracuje o 107. No tak ale mohlo by to nějak trošku, tady je asi hodně stoupání, co? No. Tak, ale my už jíždíme do stanice. Tak to. Se sundáme tady, přeskáčem ty vyhybky. No, paráda. Tady tu zastávku moc nemám rád, tady prostě je ten to nastupiště tak blbě, že člověk někdy zastaví na přechodu a nic s tím neudělá. Takže my si tentokrát budeme snažit zastavit nějak jako lidsky. No tak ale, pane v modrých džínách. No, trošku to tady s váma škubne. Ježišmarja. Tak, tečko. Podívejte se na to. Willem Eurotel. Taky máme
mezičas 17.05, měli jsme tady být 17.04, no tak držíme si tu minutu, takže dobrý. V dnešní době vlastně už zastávka Potůčník a Nové Losiny jsou čistě na znamení. Ale my si to asi nemáme moc jak dozvědět, ale že by paní průvodčina nás houkala nějakou návěstí. Tak jedeme. No ale se tomu nechce. Přece máme soupravu 163 tun, což není moc, ale není to ani málo, který máme z nějakého nepochopitelného důvodu na stůl. No tak, skoč tam už, my se nechce šlapat po brzdě. Mašišmarja. Tak to si děláš srandu. Dobrý. To je potvora. Tohle už mi nedělej. No, teď tady se budeme škrábat. Bude asi parkoviště. A někdo stavil sněhuláka. Bude asi parkoviště pro zaměstnance toho podniku. Že by. To dobře, ale pěkný kus do práce. Co? No a tady už pojedeme zase jenom 40 až nahoru do brany. Ježišmarja, no, se znám nějak rozhulakal. Vykládáš a... No tak ale... Sedím, že z nás teda neklepá kolejnici přes prsty. No jinak, trať samozřejmě pokračuje až do Jeseníku, že jo, do Zábřehu na Moravě. Ale jak říkám, tenhle úsek je teprve dokončený, takže... v budoucnu určitě... Věřím, že na tom autor zapracuje, protože myslím, že ta trať si to zaslouží. Zase, ona se vždycky rozhuláka. A zase spadne. No strašný. Takže videa budou určitě i s MSTS, i tady straní simulátorů, co nejvíc jich půjde. Nevím, jestli zatím s nějakou plnou pravidelností budu se snažit to vydávat každý týden. Dejme tomu třeba ve čtvrtek. Takže vám ještě upřesním, uvidíme, jak to budu stíhat v práci a všechno. Není to jenom tak. Jinak na portálu železničním Pohled z vlaku, který tady zasvěcení určitě znají. Máte přímo video z této trati s brejlovcem. Tam někdo je u přejezdu. Snad ta paní není hluchá. Vidí, slyší. No ona tam čeká, ona tam mám psa, jo. No to mi povídají, to je procházce, no tak paní. To si toho psa teda držte. Dneska je lidem všecko jedno. No, takže jsme to skončili na tom portálu Pohled z vlaku. Tam se určitě mrkněte. Jsou tam super videa, ať už z kabiny, nebo z čela, jsou právě od podvozku. A je tam právě i tato trať. V celém úseku vlastně Zábřeh na Moravě Jeseník a projíždí tam i tady tímto úsekem Hanuševice Brana. Jako vlak Alois Nebl, což je vlastně jediný vlak,
který je pojmenovaný po fiktivní postavě, jo. Většinou je všechno, všechny vlaky jsou pojmenovány po významných osobech železnice nebo významných osobách. Ale tohle to je úplně první vlak Českých drah, který má označení. Tak tady už to stáhneme po fiktivní osobě. Alois Nebel. Hrdina komiksové postavičky. Nebo představitel komiksové postavičky. Tak, my budeme přijít do zastávky Nové Losiny. A je tady, takže zase nástupiště samozřejmě neupravený. A to nevadí. A pískneme. Tak, tady to nemusí ani nemát cenu brzdí moc, tady to je jako do kopce. Tak, no ta paní se sukní, to musí být teda opravdu teplo. To jako... Fakt super. Tak, tam hodíme. Tady ta tabule retro, to je bomba. Tak. Už ani nebudu zapínat jízdní řád, protože stejně počkáme. Když se nám zavřou dveře, ta stanice, to je super. Tak to je jenom otřený mazec. Fakt jako, ty detaily mě prostě úplně berou. Tak pískneme. Tak co myslíš? No a paráda. Tak jedem. No ale, je to tady. Stoupání veliký teda. No tak máme třetí. Čtvrtý. Jinak teda takové zajímavosti z Hanušovic. Z města Hanušovic. Které vlastně byly založeny počátkem 14. století. Což je docela mazec, že už v té době, ve 14. století se někomu chtělo takhle dohor. Ale na to, že to je město, tak jako těch 3259 obyvatel, to teda je ještě pravda. Není zas tak moc, ale fakt jako i co se týče nějakého třeba výletu na letní dny nebo na tu zimu, jako proč ne, že jo? Tam jako když už nic, tak se aspoň projedete kolem řeky na houby. Ježišmarja. Jsou rány jako z děla. Dneska už tady, říkám, jezdí rakve a další ještě. Může konečně hotová trať z Opavy do Krnova. Modernizovaná. Docela mě překvapilo, že upustili od té elektrifikace, protože nejdříve se vlastně měla ta trať zrekonstruovat a nikdo nechápal, proč teda se rovnou i neelektrifikuje, tak údajně, že musí využít dotace a že by se to nestihlo do konce roku a tady toto. Ale nedávno jsem četl nějaký článek, že pro ně dokonce není vůbec důležitá ta trať elektrifikovat, že je pro ně přednostně elektrifikovat trať z Frýdku do Ostravy. Což teda přijde o to své kouzlo, že jo, prostě tam je to taky hezká trať a ty braille prostě tam mají svoje takové kouzlo, jo. Nevím, jak se tam vždycky jezdíme za prarodiči přes Vratimovo tam, když tam člověk má štěstí a narazí na vlaky, tak braille prostě je šípové, paráda, paráda.
A jako já chápu, že zase to sníží emise a nějaký dopad na životní prostředí a tak dále, ale přece jenom je to, má to svoje kouzlo, no ty. Ty tunící motory. Ale bohužel modernizace je nutná, nemůžeme zůstat 100 let za opicemi a ještě tak daleko, že si u nás opice plavou v oceánu, říkají si ryby. Se zvolením napiju. No. Další sklonovník. No, ten členitý terén hlavně je kolem té horní Lipové a tam to je fakt jako nádhera, nádhera. Prostě jedno panorama střída druhé. Opravdu jako fakt pecka, no. Ono tady být jako i Fira, prostě to je nezapomenutelný zážitek tady toto. Když si se zabřehla, jak jedete, tak je to taková jako rovinka, není to takové úplně, že by to bylo, že byste měli třeba, jak je na posazavském Pacifiku, ty různé viadukty a portály a takové, že tady jako nic moc takového není, jo. Ale ono, každá trať má svoje kouzlo, jo. Bez pochyby. Už to vidím tady takhle v létě si postavit stán u řeky, paráda. No, za pár měsíců je zase léto, nebo jaro. Dneska budou mít jarňáky. Pak zase Velikonoce. No, v podstatě před měsícem jsme se připravovali na Silvestr. 28. je dneska ledna. Tady máme tu hill climbing, jak já tomu říkám. Tady už pomalu je takové to bočí nebo upatí toho Semmeringu, kdy opravdu jedete o 106 do kopečka. Jo, prostě normálně tady jezdíme s bečkama a s těma BRTEE, ale říkám, dneska nám byl přidělen vůz, teda kolega mi ho takhle tady předal. Hlavně s tím BDSkem, s tím služebním, protože lidi mají sebou spousty zavazadel. A než by se to asi tlačili v kupečku a tak, to je prostě takový. Takže lidi jedou prostě s těma lyžema, už mokrýma, nebo ty boby a všechno, teď by to tam bylo těch poteklý celý ty kupečka, no. Nezaviděl bych to pak těm uklízečkám. Tak tady nás vítá už vjezdové, nebo návěstí, nebo předvěst. Jsme stanice Braná. Jo jo. Tady to musí být super se čtyřkolkou, to, ta lesní stezka. No, nádhera tady, nádhera. Keříky, stromky, pecka. Tady fakt se vyplatí za jedno. I do toho muzea vlastně můžete pokračovat potom. Do té horní Lipové. To fakt prostě vřele doporučuju. Na Raškovský vodopád se zajít podívat a tady to je pak jako jeseníky mají svoje kouzlo jako každé hory, ale tady mi to připovídá obzvlášť takové ještě nedotčené tou lidskou rukou, jako je to v jiných místech. No no no, ale teď jsme to tak zapomněli. No no no. Potrapíme Bertu. No, není to žádná hubená. 75 tun, ne 75 tun. Jako čistě lokomotiva 75 tun. Tak, tady nás, asi na nás čeká nějaký náklad.
s dřevem. No. Máme hrad nahoře. No, ale paní, pozor. Nějak slušně zabrzdíme. No. Tak. Necháme lidi vystoupit, vypneme stěrač. Mrkneme. No tak tady ještě větší zima. Ježišmarja, zavírám to. Tak. Zavíráme. Tak. Tak to vypnem. Jo, já vím. Tak, shodíme to dolů. Zabrzdíme. Zamknem brzdič. No, takhle jsem to chtěl, tak. Zhasneme světla. Nic jinak nemáme rožlí. Vypnem baterky. Zamknem panel a zabrzdím ruční brzdu. No, z Ramzové a z Jeseníku přijede další souprava spěšný, takže pro nás to dneska byl taková krátký záskok, protože kolega mi něco říkal, že musí k zubaři nebo něco. To je jedno. Každý máme něco. Takže vyplý to máme, stáhneme roletky. Tak. No. A zajdeme si. Také na soupravu. No. Paráda. Tak. Všechno dobrý. No a. To je teda pro dnešek všechno. Já se s váma loučím. U dalšího videa se teda uvidíme. A já si jdu pro kafe. Tak ahoj.